What's up guys, welcome to another video. Today I will show you the first Zero Build Solo Victory Cup. I will show you both the opens and the finals. Thank you to all members, I love you all. Thank you Joseph for your comment. Be sure to check out my brother's channel because he cashed in the finals and it will be in his video. Can you give me 30 likes please? And here we go. Jsem první, vole. Nice. Jo. Kolik máš bodů? Nice. Dáváte? Jo, jo. Hej, ale jestli se mi to bude furt pak, tak každý ptá, jestli chci hrát Evropu, vole, kurva. Ale no, to je jasný. Ještě jednou si myslím, ty. No, co je, kámo, co je? Kurva. Máš týpek si na škrku. Co, prosím? Se koukám kolky na kapu. 30 teď. To míň. Proč ho nechal žít, vole?
Jsem dál bez těch bejsek, vole. Máš kill? Za onu. Mám zas takovou hru. Je 15 minut. Zavrý kámo, rychlou jsem ti turnaj, nevadí. Omlouvám se. Val má, že jo. Kolik ti zbylo? Ty vole, nevím teďka. Ale pod kilo určitě. Ale nechápu, protože jsem měl ještě 120 převahu, vole.
So for me it didn't work out today, but congratulations Flexaris, Sportyluk and Daniček.